Tak je to rekonstrukce mise Velichovky, je to rekonstrukce mise amerických parlamentářů, která proběhla mezi 7. a 9. květnem 1945 a jejím úkolem bylo dovést z Plzně do Velichovek a zpátky vyslance Denicovy vlády plukovníka Mayer Detringa, který měl polnímu maršálu Schernerovi, veliteli skupiny armád Střed, odevzdat písemné znění německé kapitulace z Remeše ze 7. května. My jsme vyjeli dnes ráno z Plzně a cíl je Velichovky, kde vlastně přenocujeme a zítra tam bude program na to 73. výročí příjezdu té velichovské mise. Jsou zde asi nejdůležitější, jsou ty obrněné automobily M8 Greyhound, které vlastně tvořily páteř té mise a byly vlastně vyzbrojeny kanónem a dvěma kulomety a vlastně tvořili ochranu těch emisarů. Jsou zde terénní automobily Jeep, jsou zde osobní automobily ve stejném počtu a vzhledu, jaké byly i v té velichovské misi. Byly to různé typy osobních automobilů použité jako limuzíny pro právě dopravu toho plukovníka Mayer Detringa a zpravodajských důstojníků z amerického 5. sboru.